Vítáme vás, mámo, táto, dědečko i babičko. Usaďte se na židličky, buďte tiše, kratičko. My jsme pro vás natvočili písničky a básničky, učili jsme si jednou plně jako včeličky. Maminky, babičky, kapesník se vezměte, táto a dědové, vy nám prostě pokud paděte. Se vám bude líbit, jak zaspíváme písničky, odměňte nám za tleskáním a úsměvem na líčku. Budeme se všichni snažit, ať každou všechno probíhá, ale už prosím tiše, představení začíná. Projdeme se do pohádky za princeznou, za králem, pak půjdeme zase všichni zpátky, dlouho my tam nebudeme. Byla Káča na veselce, tancovat si nikdo nechce, Káča dupla. Sakramente, chci tancovat třeba s čertem. Jen to řekla čerta, chtěla hnesný v kole tancovat. Jedna se na kole krpu. Nepustí tě ty můj kluku. Čert s ním letěl do pekla, Káča to všechny letla. I vy jedna cháskolína, všude je tu prach a špína. Hybaj, hybaj do práce, se mnou není legrace. Učíte tě holku vstechme. Tuhle holku nechci v pekle. A tak skáčou na žbetě, čert se vláčí po světě. Od psi ke vsi, potom k městu. Kdo chce Káču za nevěstu? Co dál bylo, to už víme, my se čerta nebojíme. Jenom přikrý. Káča je tu! A čert vyzvěst tu kuletu. Hádej, hádej, kam pak půjdem dnes? Čeká na nás pohádkový les. Kdo pak by se vlka bál, půjdem ještě trochu dál. Perníkové chaloupce, vede cesta do kopce. Zítra si uvařím zeleninu, chuť na řízky schovám si pod peřinu. Ráno až sačí mi zmizí, spánek štíhlí a zdraví se motesáne. Sladká půlka, černý lesa, číhá na ní vlk. Olizovalo se volci na toho.
herečka, tak i babička. Tím skončila, milý zlatí, naše písnička. Přišli domů trpaslíci, dívají se po světnici. Hej ho, hej ho, trpaslíci dom. Kdo mi vyslal postýlku? Kdo mi vypěl košilku? Kdo mi umyl misku a lžičku? Kdo uložil polívčičku? Kdo nám tady uklidil? Ani smítko nevidím. Já Sněhurka, já to byla, já jsem v lese zabudil. Nechte mě tu trpaslíci, budu vaší pomocnicí. Hurá! Máme doma pomocnici, uklidila ve světnici. Tralala, tralala, uložila. Spekáli se také za láskou svou, nejednou překonal se kvůli zlou. Ano, je princezna, ta jistě rozezná, že jí má vážně rád. A v jeho blízkosti se náhle zdá, že leda v oblacích se má vendá. Dát ruku na ruku, netřeba za ruku, jeho se přepená ve vůbec. Ostává veliká, už se chystá, a v úpěvě spolustá, lahodná spolustá. Ať naše láska je vždy čistá, a tebe je tu brání brán. Princeze tak málo zná, vyrostla do statku, jak holka ze statku, umí za práci brát. Konečně pro co mě zájem má, přitažlivost je jistě vzájemná. Princeze se pílí, hrané mu povíru, stání králové hudy, má jej dál. Na naši kolice je překvapit vás, a naši zjámy. Když netěším se z dáku, na ničem to svítí, z toho, že mám radost, ale můžu být i větší. Vánoční přání mám, co vám hodně, přeju si mít dát mámu na štrátí pro sebe. Když mi dáte dárky, nejspíš pokojí se s nima, jestli jste se mnou doma. Je to nejvíc prima. Ježíši, půjdu na zdárky, dobře jsem se choval, podle značky na obalu, v Kauflandu nakupoval. Kolikrát mi přijde, že ho mámka zkouší s námi, Ježíšku na křížku, dva cudemny bálu, čokoláda v kalendáři. Musím vám říct, že čím blíž ke štědrému dní, chodná víc a víc. Přemýšlím o škole a nespím půlku noce. Vánoční čálí má, co vám hodně, chci si mít dát mám na štrátí pro sebe. Když mi dáte dárky, nejspíš pokojit se s nima, jestli jste se mnou doma, je to nejvíc třeba. Když mi dáte rádi, nejspíš pokojím se s nima.
nesplní. Čekaný má, tak se všichni sám. Ježíšku, nezapomeň, když žijí.